Podmíněné formátování. Podmíněné formátování najdeme v kartě domů a tady máme nabídku podmíněného formátování. Samozřejmě objeví se nám všudy přítomná kontextová nápověda. My si nejprve ale označíme pracovní oblast a podíváme se na nabídku podmíněné formátování. Objeví se nám spousta možností, například možnost nastavení pravidel buněk, další pravidla buněk, možnost datových čár. To je možnost, která se mně velice líbí, jestliže ji využiju. Vidím, že velikost barevného sloupce v buňce odpovídá velikosti hodnoty buňky. To je šikovná záležitost. Mám tady další možnosti. Podívám se opět podmíněné formátování a mám tady barevné škály. Mohu vybrat určitou barevnou stupnici, která mě opět rozliší již na dálku velikosti buněk. Jestliže nechci takovéto formátování, opět zvolím podmíněné formátování a vymazat pravidla. Vymazat pravidla v tomto případě z vybraných buněk. Je tady ale další možnost, podíváme se na ní blíže. Podmíněné formátování a sady ikon. To je velmi šikovná možnost, která znázorňuje graficky hodnoty v buňce. Červené šipky znamenají, že mám malou hodnotu, zelené, že mám ty nejvyšší hodnoty, no a žluté to doplňují. Mohu vybírat nejrůznější sady ikon, nejrůznější signalizaci, kterou uživatel může použít. Samozřejmě nejsem-li spokojen, podmíněné formátování, vymazat pravidlo z vybraných buněk. A tady mám další možnost, že mohu určit například průměrnou cenu sekery anebo hodnoty, které jsou nad průměrnou cenou. Tady mám možnosti nejpoužívanější a nad průměrem a červeně se mě označí ty sekery, které byly dražší, než byl průměr. Tlačítkem zpět mohu odstranit, jestli se mi to nelíbí. Já mohu ale pracovat i s textem. Mohu najít text, který odpovídá danému kritériu. Mám tady možnost zvýraznit pravidla buněk, text, který obsahuje, a už je tady napsáno sekera a skutečně sekera je označena. Potvrdím OK a mám všechny sekery označené. To znamená, došlo k podmíněnému formátování. To jsou zásady podmíněného formátování, kdy dochází k tomu, že buňky, které splňují nějaké kritérium, anebo naopak buňky, které nesplňují kritérium, jsou vyznačeny. Mám tady ještě jednu možnost, a to je nabídka najít a vybrat. Tam se najednou také objevuje podmíněné formátování. Označím v kartě domů najít a vybrat a mám tady podmíněné formátování. A vidím, že se mě všechny buňky, v kterých je podmíněně formátováno, označily. No a jestliže chci podmíněné formátování odstranit všechno, vymazat pravidla z celého listu a mám odformátováno.